tady v krásné nedělní dopolední v našem interklubu ve velkém sále, a to v příležitosti slavnostní vernisáže výstavy tady našich dam, paní Kozlákové a paní Kovanové. Se svým magickým měním tady z jednoho z kurzů, který tady byl kdysi dávno pořádán, ale tak se vrhli do té své práce, že tato výstava je zde už x-tá, nevím kolikátá, ale jsem rád, že se zde můžeme spolu takto setkávat a vystavovat jejich práce v naší výstavní síni. Proč jsme se sešli dnes zde, tak k tomu jsou dva důvody. Ten první je zaprvé, protože jsem očekával, že přijdete vy, kteří jste zde možná ještě nebyli v tom našem novém zrekonstruovaném Peterkoku, takže vás zde vítám, protože tady jsme vlastně od 10. ledna letošního roku a ta bývalá sekolovna, jak ji možná pamatujete, byla zrekonstruována v částce 100 milionů korun a vznikl tento krásný prostor. A tím druhým důvodem byla technická věc, protože vždycky jsme dělali to slavnostní zahájení, to bylo pohodlnější na vedlejším koncertním sále. A vzhledem k tomu, že jsme tam včera prováděli čištění koberce a ten koberec ještě potřebuje nějaký čas na vyschnutí, tak proto jsme volili tuto variantu, abyste se mohli takto k tomu slavnostnímu programu, který pro vás máme připravený tady v klidu posadit a v klidu si to vystrknout. Takže ještě jednou vám přeji hezké dopoledne, hezký umělecký zážitek, nejenom z následné výstavy, ale také z toho, co vás tady čeká na jevišti, a k tomu, co bude, vám předám slovo Pavle Kamarové. Takže já děkuji panu řediteli za úvodní slovo a vás tady srdečně vítám. Jsem moc ráda, že jste přišli, obzvlášť když přijde někdo, kdo našim umělkyním fandí, má je upřímně rád a sám má rád umění, rád se těší a pokochá, tak o to více dneska máme radu, že jste tady. Já myslím, že to můžu vyjádřit i jménem těchto dvou malířek. Já nebudu mluvit dlouze, protože malování nerozumím. Po mamince jsem je nezdědila, zdědila je moje sestra, doufám, že jednou rozvine. Takže nebudu mluvit odborně, ale můžu možná ze zákulisí trošičku prozradit, jak třeba obrazy vznikají. Vznikají tak rychle, jak vytiskne radost a láska. Ze srdcí maminky a tety, protože kdo je znáte, víte, že když je potkáte, tak je to opravdu velká nálož energie a radosti a stejně takhle vznikají ty obrazy. Nejsou nijak zvlášť předem promyšlené, protože maminka s tetou navštěvují pravidelně přírodu, většinou i spolu, kde se ponoří zcela spontánně do té krásy, která je obklopuje, kde si odpočinou, popovídají, pokochají se pohledem a pak se vrací do svých domovů a tam za pochodu, za spěchu, ale za, řekla bych, za radostného spěchu, jak mám tak vypozorováno, se věnují zároveň i tomu malování. Takže takhle nějak vznikají ty obrazy. Popravdě řečeno, ani přesně spočítané patrně nejsou. Paní ukazují, že ne, takže odhadují u mé maminky něco kolem 500, možná přes 500. Maluje zhruba, malují obě po 50. roku svého života, začaly malovat, jestli to říkám správně. Navštívili kurz výborného umění a od té doby už to mělo opravdu velkou rychlostí. Až se dopracovali do dnešního dne, kdo navštívujete další dobu jejich výstavy, tak vidíte, že je tam určitý posun, je tam změna v technice, v malování, to si všimneme tady i like, jako jsem já, ale pořád tam vnímám takové opěrování přírody. Moje maminka většinou mývá nějaké krásné kytky, případně krajiny, a oslovuje tím zároveň i lidi, kteří toto mají rovněž rádi. U tety jsem si všimla určitého posunu, která se vyvíjela také, kytičky krajiny, a dnes už vnímám i obrazy, které jsou plné fantazie, barev, hravosti a i romantiky. Takže na poslední výstavě, kde vystavovali národáci ve Vídni v letošním roce v září, tak jsem si všimla krásného třeba obrazu, všimněte si, jestli tam bude modrobílý, nejradši bych do ložnice, ale nechám to někomu jinému. Takže převažují tedy krajiny, květiny, fantazie, barvy a hlavně si myslím, že z každého obrazu číší určitá radost. Radost toho, že můžu tvořit
že tu možnost dostali, protože jako děti neměli, bylo to pro ně složité, nebudeme se k tomu vracet, ale myslím si, že je to povzbuzení i pro vás, pro všechny, kdo chcete rozvíjet nějakého koníčka, že nikdy není pozdě. A já bych teď s dovolením na krátkou chvíli pozvala naše umělkyni za mnou. Hallelujah!
pochopit, vybrousit, vyleštit a jednoduchý motiv nám potom předloží jako krásný drahokam nebo krásný klenot. My někdy vidíme některé věci úplně bez povšimnutí, zatímco umělec se zastaví, podívá se na to svým pohledem, přidá nějakou osobní krásu, osobní fantazii, přidá nějaký talent, přidá práci a vznikne krásné dílo. Ať už se jedná o výtvarné dílo, nebo literární, nebo hudební. Velkým obdivovatelem malířského umění byl básník Jaroslav Seifert. Já vám teď přečtu jeho krátké vyznání k malířskému umění a potom přidám několik jeho básní a proložím to lidovými písněmi. Dámy a pánové, přeji pěkný den. Chtěl jsem se stát malířem. Vůně mokrých obrazů a vůně farmaře, kterou otec natíral starší obrazy, aby se lesly jako nové, probouzely mě v dětských snech. Maloval jsem ji ve spaní. Plechovou krabičku s tuctem vodových barev mýval jsem v noci pod polštářem. Když se mi nepodařily první malířské pokusy, pokoušel jsem se psát verše. A tak jsem se otácel mezi výtvarnictvím a poezí. Poezie zdál se mi snažší. A zvonil zvonek stříbrný. Chtěl jsem si růži utrhnouti, popíchal jsem se o trnu. A přesně vždy tak milá byla ta sladká růže šípková. Navždy mi dětství obroubila na stráních mého domova. Můj Bože, kolik svěží krásy dal si té růži do pátku. Zlatohlávek si zdřínul asi po otevřeném poupátku. A chlapec, který jim vychvátá, tu stanul jako ve snění. A tři vajíčka kropenatá pod šípkem spatřil kamení. Pod kopcem poznal nízkou střechu, chaloupky jako na klíně. Polaskal balvan plný mechu, byl tam jak doma v rodině. Dnes, kdykoliv ji spatřím kvésti, oko ji něžně pohladí. Vždyť nad rozkvětlou ratolestí vzpomínat musí na lása černely, moje milé oči. Kdyby ouško jehly, jež drží prst skřený, mohlo povídat.